Od revoluce se tady v této zemi rozkradlo 5 000 miliard. My to počítali s Monikou. Jeho krycí jméno... Bureš. Správně. Co je to, kmotr? Ale no tak, pane Babiši. Víme moc dobře, že od roku 2010 jste pásl Stanislava Grosse. Je to skvělý, ale je to tak strašně smutná realita, ale jsme strašně rádi, že jsme přijeli. Babiš inkasuje dotace EU a jeho impérium roste a roste. Kdo má doma šicí stroj, schudí do toho! Pan Hamašek děkuje, i pan Schiller děkuje, a já taky děkuje. A tak se galanterie a květinářství stávají nedílnou součástí kritické infrastruktury státu. Bylo to úplně super, děkuju moc za to, že to je. My musíme promožovat! Promožovat! Je to nádherný, je to aktuální, je to pravdivý. Bohužel, bohužel je to pravdivý. A je to nebojácný. Já nepojedu někam 2 hodiny do Ríky, abych tam na oko rozdal 20 koblih. Oni vysvětlí, to je to vtipný a je to takový shrnutí celý ty kauzy kolem Babiše. To ale znamená, že v těch koblihách nemusí být marmeláda. To je úplně jedno. A to by možná, frajery, to jsou tisíce. Za co? No za džem, kurva, za co asi ne? Ano, bude líp. My víme. Ale kdy? Komu? To uvidíme!